Přeji vám krásný den, milí přátelé, a vítám vás v dalším vlastivědném videu v okénku do historie. Dneska si budeme povídat o tom, jak Habsburkové nastoupili na český trůn. Habsburkové to byl velmi mocný panovnický rod. Ovládali část střední Evropy, ale třeba taky Španělsko. A u nás v našich zemích byli na trůnu skoro 400 let. A dopředu rovnou si řekněme, že to období bylo většinou pro nás poměrně těžké. My si projdeme tady tu mapu a potom si ještě ukážeme pár obrázků na konci tohoto videa. Takže začneme tou poznámkou tady. Rok 1526, to byl rok, kdy padl v bitvě u Moháče Ludvík Jagellonský, český král polského původu ale, a česká šlechta hledala nástupce na královský trůn v Čechách. Kandidátů bylo několik, nakonec byl vybrán právě příslušník toho habsburského panovnického rodu Ferdinand I. Habsburský. To znamená, já tady píšu důležité jméno Ferdinand I. Habsburský. No, ten Ferdinand I. Habsburský dal české šlechtě určité sliby, které potom ale nedodržel. To si ještě povíme u nějakých těch obrázků. Jinak v českých zemích tento rok považujeme za začátek novověku a jsme vlastně v 16. století. Ohledně Ferdinanda je potřeba přiznat, že to byl vzdělaný a schopný panovník, jinak by asi nedosáhl těch úspěchů, které měl. Byl jednou ženatý a se svojí manželkou měl 15 dětí. Tak sice byl vzdělaný a schopný, takže vybudoval poměrně mocnou říši, ale co se týče jeho slibů, které dal české šlechtě a českým měšťanům, tam spolehlivý moc nebyl. On během toho svého panování poměrně hodně omezil šlechtu, to znamená vzdělaný a schopný, ale omezil šlechtu. To znamená, že jim nedovolil to, co si mohli dovolit třeba za Jagellonců. Šlechtu, měšťany samozřejmě také. Zvýšil daně, to je nepopulární vždycky. Zvýšil daně, to ale souviselo s tím, že se musel bránit nájezdům Turků. Takže zvýšil daně. A to, co bylo pro Čechy možná hodně bolestné, prosazoval katolické náboženství, čili prosazoval katolickou víru. Habsburkové byli hodně oddaní katolíci a bránili často jiným křesťanům, jiným věřícím tu svoji víru vyznávat nějakým jiným než katolickým způsobem. No, je tady poznámka Turci. Turci to byla velká veličina, nejenom tady v tom 16. století, ale i v tom předchozím, dotírali na Evropu Turci, to je vlastně Osmanská říše. No a aby se Evropané Turkům ubránili, potřebovali mít většinou velkou a drahou armádu. To znamená, já sem napíšu velká a drahá armáda. Mám to načmárané. Velká a drahá armáda. A to nebylo tak jednoduché takovou armádu si vydržovat. No, poslední poznámka, která tady v té mapě je, nová mocná říše. Ferdinand I. Habsburský, jeden ze slibů, který nedodržel, byl ten, že nezůstal v Praze, nekraloval v Praze, ale přesídlil do Vídně. Takže já sem napíšu Královský dvůr, ale taky třeba hlavní úřady plus úřady přestěhoval do Vídně. To je v Rakousku, že? Do Vídně. Vídeň. A udělal to proto, protože chtěl vybudovat novou mocnou říši, která by právě měla centrum ve Vídni. A tu novou mocnou říši spojil s takových třech poměrně významných zemí. Bylo to samozřejmě Rakousko, to je ta Vídeň, plus české země
a ještě plus Uhersko, to je dnešní Maďarsko. No a tahle ta mocná říše, Rakousko, České země, Uhersko, říkalo se jí Habsburská monarchie, později třeba Rakouské císařství, nakonec třeba Rakousko-Uhersko, tak tahle říše, představte si to, že v Evropě vydržela právě skoro těch 400 let, v podstatě zanikla až na konci první světové války v roce 1918. Tak si spočítejte, jo, mezi těmi letopočty, že je téměř 400 let, což je svým způsobem obdivuhodné, že ta říše vydržela. No, nejbohatší v té době, v Ferdinandově, asi nejbohatší částí té říše byly právě české země. A například právě proto, že se tady stále ještě těžilo velké množství stříbra. A to už víme i od těch minulých panovníků. Tak já myslím, že k Ferdinandovi by to teď stačilo a připojím ještě pár obrázků. Tady ten první obrázek nám připomíná, že v době, o které mluvíme, ohrožovali Evropu Turci. Přicházeli z jeho východu, měli silnou armádu a měl s nimi potíže už náš král Jiří z Poděbrad a samozřejmě i Jagellonci. Na tom obrázku někde uprostřed vidíme zřejmě Sulejmána, což byl turecký generál. V bitvě s Turky padl také český král Ludvík Jagellonský. Bylo to v roce 1526 v bitvě u Moháče. Turci měli velikou vojenskou převahu, takže náš král se musel dát na útěk a pravděpodobně někde v bažinách spadl z koně a kůň ho zalehl, takže takhle nějak se ta jeho smrt asi vykládá historicky. Když Ludvík zemřel v bitvě u Moháče, tak mu bylo teprve 20 let. On byl sice ženatý, ale neměl potomka. Takže pak se řešila otázka, kdo teda bude na českém trůnu dál. Jinak v roce, nebo tím rokem 1526 v našich zemích končí středověk a začíná novověk. Ve světových dějinách se můžete ale setkat s tím, že počátek novověku je už v roce 1492, když Kryštof Kolumbus objevil Ameriku. Ale to je skoro stejná doba, přelom 15. a 16. století. Tak na obrázku vidíme Ferdinanda I. Habsburského, což byl první habsburský král na českém trůnu. Znak Habsburků trochu připomíná našeho lva, ale český lev je dvouocasý. Jinak vláda tohoto panovníka trvala 38 let, což je poměrně dlouhá doba. Další obrázek nám připomíná, že když se Ferdinand I. ucházel o český trůn, nebyl to jediný kandidát a bylo potřeba, aby byl zvolen, tak nasliboval české šlechtě některé sliby, které potom nedodržel. Jeden z těch slibů bylo, že bude s královským dvorem vládnout v Praze, to nedodržel a přestěhoval se do Vídně. Potom také sliboval, že nebude příliš omezovat českou šlechtu a česká města, ale i to nakonec nedodržel a jeho moc byla spíš taková, říkáme tomu, centralistická, to znamená, chtěl vládnout z jednoho místa a co nejvíc sám. No a pak taky slíbil, že zaplatí královské dluhy, které zbyly ještě po Jagelloncích, ale ani to se nestalo, i když tomu asi tak vyčítat nemůžeme, protože válka s Turky byla určitě nákladná záležitost finančně. Turci se při svých taženích dostali dokonce až k městu Vídeň, což nám ukazují tyto obrázky, ale nakonec město nedobyli. Na tomto obrázku vidíme, jak se rozkládalo to Ferdinandovo panství v Evropě. Skládá se ze tří takových hlavních zemí, z Rakouska, z českých zemí a z Uher. Z Uher potom později vzniklo Maďarsko, tak jak ho dneska třeba známe. Tato říše je zajímavá tím, že v různých podobách vydržela v Evropě téměř 400 let až do konce první světové války. Tak a na závěr si pojďme ještě něco zajímavého. Manželkou Ferdinanda I. byla Anna Jagellonská, to znamená, byla to Polka, která pocházela z jagellonského rodu. Byla to žena, která byla starší sestrou krále Ludvíka Jagellonského, to je ten, který padl u Moháče. Anna Jagellonská nám může být docela sympatická, protože ona se naučila česky, byla prý skromná, dokonce sama vyšívala
a zasloužila se třeba o opravu chrámu svatého Víta, když vypukl v Praze požár a Pražský hrad schořel. Jinak tato žena byla vlastně Ferdinandovou jedinou manželkou a měli spolu 15 dětí. Právě při porodu poslední holčičky zemřela a to jí bylo 43 let. Ferdinand se teda už potom neoženil a přežil tuto svoji manželku o dalších ještě 17 let. A protože si Ferdinand zřejmě Anny velmi vážil, tak na její počest nechal v Praze vybudovat tento krásný letohrádek královny Anny. A tímto obrázkem už se s vámi, milí přátelé, loučím, přeji vám klidné, hezké dny a budu se těšit v nějakém dalším videu. Naschledanou.